Ještě, ono se teda přeplo ten nějaký technický režim. Dobře, tak můžeme. Tak vás tady vítám, milí přátelé, naši dovolené setkání Kosmologické sekce České astronomické společnosti. A děkuju za bohatou účast, to je teda paráda. Máme taky moc pěkný zajímavý témata a hnedka začneme. Tady inženýr Novotný si připravil velmi zajímavé téma, a to je velký třesk versus stacionární vesmír. Tak předávám slovo. Takže dobrý podvečer, vážení kolegové. To je takové téma nevděčné, protože přímo o tom velkém třesku vlastně nikdo nic neví. A je taky otázka, čemu se velký třesk má říkat. Když se podíváme na první obrázek, tak je vidět, že je snaha o výuku kosmologie pro nejmenší, to je plyšové kladívko s názvem Big Bang. To slovo Big Bang vymyslel Fred Hoyle, toho uvidíme taky na obrázku, anglický kosmolog a astrofyzik. A ono to v češtině tak nevypadá, ale ono to bylo trošku míněno i pejorativně, ačkoliv v dalších tedy letech se k tomu tolik neznal, ale já vím, že úcty profesora Byčáka jsem slyšel na jeho přednášce, že tím jménem vlastně se označuje nějaký zvuk, jako když dunění prázdného sudu, takový hřmot, mnoho povyků pronik a někdy se tím míní i sexuální styk. To v češtině samozřejmě nepoznám. Já budu mluvit o kosmologii. Další bych si netroufal. Pravda je, že ten český výraz velký třesk je neutrální a ten tedy zavedl doktor Jiří Grigár. A bylo by možná dobré říct, že ten pejorativní nádech některých pojmenování se časem stírá a ani ho nevnímáme. Například názvy gotika nebo baroko byly původně pejorativní a nikdo to dnes tak nechápe. On ten Big Bang vlastně asi taky ani už i v angličtině to trošinku ztratil. Takže, legrací dost. Ale tady máme tedy pokus o znázornění astrofyzikálního Big Bangu nebo kosmologického, ale víme, že takhle to rozhodně nevypadalo. Rozdíl je v tom, že si každý z laiků, kdo to tedy slyší, ten pojem, představuje, že šlo o nějaký výbuch prostoru, jako kdyby vybuchl šrapnel nebo nějaká jiná výbušnina a šířily se ty úlomky do okolního prostoru. Tohle to rozhodně není pravda, protože při tom Big Bangu kosmologickém se rozšiřoval celý prostor společně s hmotou. Teď máme příležitost se zamyslet ještě na kosmologii nebo názorem na vesmír koncem 19. století, kdy ještě nebyla zkonstruovaná teorie relativity, ale už tehdy byly kosmologické představy. A takový běžný tehdejší model byl model věčného v prostoru i v čase nekonečného vesmíru, který ovšem má své záludnosti a problémy. A lidé si to už tehdy koncem 19. století uvědomovali. Byly sformulovány takzvané kosmologické paradoxy a oni jsou tři a souvisí hlavně s tím, že ten vesmír nekonečný není. První z nich je paradox gravitační, který jsem tedy nějak dříve nepříliš chápal z toho slovního popisu, když se říkalo, že je gravitační síla okolního vesmíru na nějaké těleso neurčitá a že se vlastně nedá tam pořádně pracovat s pojmy
byť newtonské teorie gravitace. Existuje ale takzvaná Poissonova rovnice, kterou tady napíšu pro legraci. Chceme-li tu gravitaci popsat nějakým potenciálem φ, tak by měla splňovat takovouhle rovnici diferenciální, parciální, kde tedy tohleto delta se dá napsat taky jako divergence gradientu φ, což zase většině, nebo některým lidem nic neřekne, některým ano. A když se to rozepíše jako derivace podle souřadnic, tak je to vlastně druhá derivace φ podle x na druhou plus druhá derivace φ podle y na druhou plus druhá derivace φ podle z na druhou. A na pravé straně je zdroj 4π g rho, kde rho je hustota hmoty, která předpokládáme, že je kladná. A tuto rovnici nemůžeme v euklidovském prostoru splnit, což je jiné vyjádření toho gravitačního paradoxu. Ale jak si zabývali se tím němečtí astronomové Seeliger a Neumann, nezávislé, a oni vlastně tu rovnici upravili vložením pomocného členu s konstantou lambda, která zřejmě bude malá. Pusťte ho, prosím vás, někdo. A po úpravě té rovnice tímhletím způsobem už je možné řešení najít. Ale znamená to vlastně zásah do gravitačního zákona, znamená to, že gravitace klesá ne se druhým, se čtvrtcem vzdálenosti, ale rychleji, o něco. A v kterém roce to bylo, 1870, před Einsteinem. Tak, nicméně ono se později ukázalo, že i v rámci newtonovské teorie gravitace se dá kosmologie, nebo základní rovnice kosmologie, Friedmanova rovnice, zkonstruovat a v zásadě až na vlastnosti, které souvisí s globálním charakterem vesmíru, tak lokálně se dá jaksi pohyb moty popsat i newtonovsky. Ale ona je tam v tom tedy jeden takový zádrhel nebo čertík, to řešení, tady jsme předpokládali, že by bylo statické, a to řešení nemůže být statické. Při gravitaci, která má vždy přitažlivý charakter, je možná jenom řešení, kdy ta hmota expanduje nebo kontrahuje. A tohle platí i v teorii relativity a ono vlastně to řešení newtonovské se rovná relativistickému řešení. Ku podivu se na to přišlo až v roce 1934, kdy se takováhle kosmologie dá zkonstruovat. Pánové Milne a McCree vytvořili newtonovskou kosmologii. Dodnes jsou o ní články, někdo třeba některé vlastnosti kritizuje, ale v zásadě to ukazuje stejné rovnice jako relativistická kosmologie. Teď jsem řekl relativistická, takže pachatel celé relativity je na dalším slajdu. Každý ho pozná. Obrázek jsem vyměnil, ten první mě nepřipadal tak pěkný, tenhle je opravdu hezký a je tam Einstein v nejlepších letech. Co se týče jeho speciální teorie relativity, tak ta by byla na spadnutí a v prvním, dejme tomu, desetiletí nebo maximálně druhém, 20. století by se objevila také, protože vlastně i ty vzorce byly k dispozici, jenom fyzikální interpretace těch vzorců nebyla a tu Einstein dodal úplně novou. Nikdo nepředpokládal, že jaksi prostoru a v čase jsou možná taková zvěrstva, která nám relativita předpovídá. Ovšem, Einstein se nespokojil se speciální relativitou, která platila jenom pro inerciální soustavy, to znamená soustavy, které se vůči sobě pohybují rovnoměrně přímočaře nebo se vůči sobě nepohybují.
ale chtěl nalézt zobecnění i pro soustavy zrychlené, což na základě principu ekvivalence znamená, že může řešit i problémy gravitačního pole. I během pražského pobytu se tímto zabýval a teorii finalizoval v roce 1915. A to je jaksi dílo, které by těžko někdo jiný v té jeho době nebo i o několik let později dovršil nebo vytvořil. Samozřejmě dnes je už to dávno a dnes pravděpodobně by se takový bystrý duch do dnešního doby možná našel. A na základě obecné teorie relativity, což je tedy teorie gravitace, bylo možné také konstruovat kosmologická řešení. A je vidět, jak je lidská mysl u těch největších géniů přeci jenom konzervativní, protože Einstein zpočátku odmítal řešení, které by nebylo statické, kde by docházelo k expanzi nebo ke kontrakci. Takže v roce 1917 upravil své rovnice obecné relativity podobným způsobem, zavedením členu s konstantou, která je malá, ale v kosmologii se projeví. To je známá vyhlasná kosmologická konstanta. Aby se to odlišilo, tak v případě obecné relativity se většinou píše jako velké lambda, její symbol. A tomu umožnilo vlastně zavést do rovnic obecné relativity sílu, která působí proti gravitaci, která je maxi antigravitační, což je pojem tady preferovaný některými. A v zásadě bylo možné stvořit model vesmíru, který bude také statický a který samozřejmě by vyhovoval tomu požadavku na věčný, neměnný vesmír. Ale čili takový Einsteinův vesmír je to vlastně taková nadkoule, kdybychom se jakýmkoliv směrem vydali v tom jeho světě, tak máme šanci se vrátit z opačného směru a ten jeho vesmír, jeho kosmologická konstanta udává jeho velikost, to A budíš poloměr Einsteinova vesmíru a to je dáno hustotou hmoty. A já se teda z tohohle napsal, že A se rovná jedna jako odmocnina, jedna lomeno odmocnina z lambda a celý objem jeho vesmíru je 2π na druhou lomeno odmocnina lambda na třetí. Dá se spočítat jeho hmotnost, ale to má nějaké problémy. V zásadě se píše, že to znamená spíš jako počet částic v tom jeho statickém uzavřeném vesmíru. Někteří jiní kosmologové uvažovali jinak, řešili Einsteinovy rovnice pole a Willem de Sitter, holandský kosmolog, našel řešení, kterému říkáme po něm de Sitterovo řešení, které vlastně expanduje. Ale tam je to trošinku problematické, protože je to řešení těch rovnic obecné relativity, kde ale není obsažena hmota. Jenom jako možná testovací částice by potom byly unášeny do nekonečna. A to řešení se vlastně s časem nemění. Takže by se dalo říci, že to je řešení stacionární. Dalším na této cestě byl Alexander Friedman, ruský matematik a kosmolog a meteorolog, který, připomeňme si, že jeho maminkou byla Češka, a on tedy vytvořil řešení, které už obsahovalo hmotu, dokonce dvě řešení, různě zakřivená, a vlastně byl první, který podal realistické řešení expandujícího vesmíru.
Ještě podrobněji se zabýval rovnicemi obecné relativity tento muž, kterého možná na tom snímku nepoznáte, protože je tam jako mladý, ale na dalším snímku ho už poznáte. Je to Abbé Georges Lemaître, Belgičan, a tady je na snímku s autorem té teorie relativity Albertem Einsteinem. Máme tu těch snímků několik a on propočítal nejrůznější možnosti řešení obecné relativity za přítomnosti hmoty pochopitelně, ale také s kosmologickou konstantou. Mimochodem Abbé, já jsem taky dlouho nevěděl, co znamená slovo Abbé, tak Abbé je kněz, který nemá svěřenou farnost, ale on má, jak je vysvěcený, tak má právo sloužit mše, ale nemá farnost, kde by se staral o své přidělené farníky. Některá z těch Lemaitrových řešení jsou na dalším snímku. Tohle to je údajně přímo z nějaké jeho snad nepublikovaného rukopisu. A co je tady zajímavé, tak některá ta řešení se vracejí, jsou prostorově omezená a časově konečná. Pak je tu přechod a další řešení potom se po určitém zpomalení expanze následně ta expanze zrychlí a zrychluje a tak dále. Třída těch řešení, těch je víc ještě než ty, co jsou tady na obrázku, ale tehdy kolem roku 1920 už se tedy vědělo, nebo v pozdějších letech, už se vědělo, že zřejmě se galaxie od nás vzdalují, interpretováno tedy, že vzdalují se všechny od sebe, a že nějaké kontrahující řešení nemá smysl brát jako realistické. Proto tady na tom obrázku zřejmě nejsou řešení, kde by, dejme tomu, klesala ta funkce a potom opět rostla. To, co tady je, je vlastně průběh funkce, která popisuje vývoj vzdálenosti dvou bodů od sebe. Dvou hmotných bodů, dvou galaxií v tom vesmíru. Samozřejmě nejenom teoretici, on by nikdo nemohl říci, že velký třes existuje, kdyby nebylo pozorování. Ale ta teoretická stránka byla v těch prvních letech velice důležitá. Mužem, kterého máme na dalším snímku, je americký astronom Vesto Slipher, který zřejmě jako první získal důkazy o tom, že u galaxií převažují červené spektrální posuvy, to znamená, jinak interpretováno, ty galaxie se od sebe nebo od nás vzdalují. To je v souladu s tím, co jsem říkal o těch Lemaitrových modelech. On to získal, pozoroval na Lovelově hvězdárně ve Flagstaffu v Arizóně a toto je snímek jeho přístroje. Tímto přístrojem byly získány první indicie o tom, že vesmír se zřejmě rozpíná. Slipher ale se nezabýval tolik možností, jak možná vzdálenost galaxií souvisí s jejich červeným nebo rudým posuvem, a to asi budu říkat střídavě, Rotfrschiebung a redshift a rudý posuv to k tomu přímo svádí. Ale už Lemaître přihlížel k výsledkům pozorování a v roce 1927 v jeho práci bylo přímo to, co dnes nazýváme Hubbleovým zákonem. A to znamená tedy konstatování, že čím je galaxie vzdálenější, což se pozná aspoň podle její zdánlivé hvězdné velikosti, dá se předpokládat, že vzdálenější galaxie jsou slabší, bližší, že jsou jasnější. Tak závislost rudého posuvu na vzdálenosti konstatoval už Lemaître. O dva roky před tímto mužem
kterému je objev připisován. Je to Edwin Hubble, vystudovaný právník. A byl jednu dobu před několika lety trochu podezříván, protože Lemaitreova práce ve francouzštině, která vyšla v belgickém lokálnějším časopise, nebyla známá a pracovalo se na jejím překladu do angličtiny, do časopisu Monthly Notices of Royal Astronomical Society. Tam totiž některé vzorce a některé odstavce chyběly. A dokonce byla taková podezření, že to někdo úmyslně přeložil nedokonale, necelé, a pak se ukázalo, ale naštěstí, že Lemaitre si to do angličtiny překládal sám a z určitých důvodů nepovažoval ty pasáže za přínosné, asi si myslel, že už to celkem každý ví. Takže ta výsledná práce, která vyšla v angličtině, byla také jeho dílem a není potřeba nikoho podezřívat, Hubblea nebo Eddingtona nebo někoho, že do textu nějak zasahoval. Hubble pozoroval tehdejším největším dalekohledem na světě, což je stopalcový Hooklův dalekohled na hvězdárně Mount Wilson. To není moje fotka, ale třeba Michal Křížek tam byl a líbil se mu ten dalekohled. Tak zatím jsme se ještě nedobrali velkého třesku, ale už je dobré si říct, že Lemaitre uvažoval o tom, že existoval nějaký původní stav toho vesmíru, nejdřív se tomu říkalo kosmické vejce, cosmic egg, ale později mluvil o primordiálním atomu, primeval nebo primordial atom. A on si celou věc představoval tak, že podobně jako při radioaktivitě se rozpadá jádro, takže nějaké prajádro obří radioaktivním rozpadem vytvořilo jádra prvků jednotlivých atomů a že tímto způsobem se vlastně vyvinul celý vesmír. Opačný přístup měl George Gamow, člověk, který byl velice jaksi renesanční, protože se zabýval kromě kosmologie také možností, jak se přenáší informace v živé hmotě. On na to sice nepřišel, že to je DNA, protože tenkrát se soudilo hodně na úlohu bílkovin, proteinů, které jsou ale sekundární. Ta informace působí, že se ty bílkoviny skládají způsobem, kterým mají, ale ta původní informace je v DNA. Takže on se zabýval i takovými věcmi. Měl své následovníky nebo spolupracovníky a on si představoval naopak celou věc opačně. Tohle to je slavná práce, ona je kratunká, říká se jí alfa, beta a gamma, protože měl aspiranta, který se jmenoval Alfr a nějak byl takový zřejmě potěuchlý a protože znal muže jménem Hans Bethe, který se věnoval teorii vývoje hvězd a jaderným reakcím v tom, tak bez jeho vědomí ho připsal jako autora té práce, aby tam bylo alfa, beta, gamma. A vybral si dobře, Bethe později dostal taky Nobelovu cenu, kterou Gamow nikdy nedostal tedy. Takže ta práce z roku 1948 v podstatě počítala s tím, že v raném vesmíru původně byla jádra vodíku, ale pomocí jaderných reakcí za vysokých teplot, které jsou k tomu potřeba, docházelo k fúzi a postupně se tvořila jádra těžších a těžších prvků, hélia a dál litia, berylia, až uhlíku, kyslíku, neonu a železa a tak dál. Ovšem, byla to teorie, dneska bychom ji označili teorie horkého vesmíru, a Gamow se svými spolupracovníky tu původní směs, a já nevím, jestli to čtu dobře, ale předpokládám, že ano, označoval jako ilem. Dneska by se řeklo spíš kvark gluonová plazma. Ale tenkrát samozřejmě o kvarcích nikdo nic vědět nemohl. Tato teorie měla ovšem také odpůrce, kteří se snažili, když už tedy bylo jasné, že galaxie se vzdalují a že vesmír se vlastně, že tam existuje jev rozpínání, tak uspořádat celou věc nebo dívat se na ní tak,
že sice k tomu dochází, ale ten vesmír je stacionární. Jaký je rozdíl mezi statickým a stacionárním? Statický je, že se tam nic nehýbe. Jednotlivé hmotné, dejme tomu, částice nemění svou polohu v čase. Když to u toho stacionárního řešení, ano, je to jako když proudí trubkou nějaká tekutina, ale ten průtok je pořád stejný v jednotlivých místech. A nemění se ten obraz. A statisticky vzato během času jednotlivé rychlosti v jednotlivých místech a dejme tomu další veličiny, hustoty a tlaky se nevyvíjejí, nemění se. Takže pohybu tam dochází. A oni vytvořili, čili Fred Hoyle v seriálu v roce 1949 pro stanici BBC, o rok později to vyšlo jako kniha, použil ten termín velký třesk víceméně pejorativně, protože to byla alternativní teorie vůči té, kterou sám zastával. Nebyl jediným autorem, články vyšly dva. Tady máme Thomas Gold, Herman Boldy a Fred Hoyle. A všichni tedy víceméně vytvořili teorii, že rozpínání vesmíru je stacionární, ale kdyby nám hmota pořád utíkala z nějakého objemu, no tak by se zředila v něm, že jo? To není možné. Takže to bylo potřeba nějak kompenzovat a kompenzace spočívala v tom, že zavedli pojem jakéhosi tvořivého pole, kde hmota neustále vzniká. A to přesně mělo doplňovat hmotu, která utíkala, dejme tomu, i za horizont toho kosmologického řešení. Řadu let byla velká polemika, která z těch teorií je správná. A vlastně až docela dlouho v 60. letech, tohle byla situace, říkal jsem, v roce 1949, až v 60. letech na základě statistiky kvazarů se dalo, já se vrátím, byl pozorován následující jev. Příliš velké množství kvasarů ze vzorku, který byl pozorovatelům k dispozici, mělo rudé posuvy blízké hodnotě 1,95. Vysvětlení je na snadě, je možné třeba u této křivky, že se dlouhou dobu, nebo u této, nemění příliš velikost vesmíru a pokud ty kvasary vznikaly stejnou rychlostí, tak by vykazovalo velké množství kvasarů stejný rudý posuv. Když to menší rudý posuvy a větší rudé posuvy, potom by mělo menší množství kvasarů. Tak na základě radioastronomie byla dána přednost tedy teorii horkého vesmíru, čili teorii velkého třesku. Ale každá slušná práce nese nějaký dobrý výsledek. Možná se nám to nezdá, když člověk něco v životě dělá, ale on Fred Hoyle neměl pravdu, co se týká kosmologie spolu se svými společníky, ale měl víceméně naprostou pravdu, co se týče tvorby prvků nebo atomů prvků, protože oni rozpracovali s dalšími kolegy, s manželi Burbageovými a s Fowlerem, teorii vzniku prvků ve hvězdách. Oni vypracovávali právě proto, aby měli argument proti Gamovovi a pro většinu prvků měli pravdu oni, nikoli v ten Gamov. Gamov a Alfred a Hermann, kterého Gamov marně přesvědčoval, aby se přejmenoval na Deltr, měli pravdu jenom v tom, že při počátku vesmíru k jaderným reakcím docházelo, vzniklo víceméně všechno helium, které ve vesmíru máme, a část lithia a také helium-3.
a deutérium, těžký vodík. Ale další prvky nemohly vzniknout, a to proto, že když se ty modely propočítovaly jaksi už podrobněji, tak se zjistilo, že po několika málo stovkách sekund, abych nemluvil o třech minutách, ne? Se vesmír rozepne a tudíž zředí natolik a poklesne přitom teplota, že už další jaderné reakce tam nejsou možné. Takže tedy měli pravdu obě strany, i když v té kosmologii jí měl Gamov. Já bych se vrátil ještě k těm kosmologickým paradoxům. Já jsem nedořekl dvě věci. Tak ten gravitační jsme se nějak trošinku odřejmili. Pak je druhý, kterému se říká fotometrický, nebo Seeligerův, protože se tím zabýval další německý astrofyzik Seeliger, pardon, Olbersův. A ten si všiml, ale oni si toho všimli už astronomové před ním, první Johannes Kepler, že při nekonečném vesmíru, jak v čase, tak v prostoru, by náš zorný paprsek měl dopadnout na povrch nějaké hvězdy a otázka potom zněla, proč je v noci tma. Obloha by měla zářit podobně jako povrch slunce. To evidentně není pravda a zřejmě to nějak souvisí s vesmírem a je to tedy mimo jiné proto, že ten vesmír má konečné stáří. A také vzdálenost, kam dohlédneme v tom vesmíru, když se rozpíná, je omezená horizontem a my tedy nevidíme nekonečně vzdálená tělesa. A navíc ještě ta energie obsažená v těch hvězdách se není dost veliká na to, aby takhle vesmír zářil, tak to je druhý paradox, ještě jednou opakuji, Olbersův. A třetí je termodynamický a ten taky souvisí s věkem vesmíru. A ten můžeme aplikovat na ten náš vesmír taky. Jak je možné, že se hvězdy nevyzářily a že se nerozprostřela teplota na střední hodnotě? Nějaké hodnotě odlišné od nuly, ale vesmír by vychladl jaksi způsobem, který se označoval jako tepelná smrt vesmíru, jako možnost. Pořád tu jsou fluktuace. No je to proto, že je mladý a že hvězdy, jejich u těch lehčích hvězd, jejich životní doby jsou mnohem větší, než je současné stáří vesmíru. Slunce je staré 4,7 miliardy let asi a vesmír, jak dnes tedy víme, má stáří asi 13,7 miliardy let, což je třikrát víc než slunce, ale červení trpaslíci mají životní doby třeba 80 miliard let. Až tedy samozřejmě vytvoří se nové generace hvězd, ale těch bude stále méně a méně a ten vesmír skutečně bude vychládat. Takže z toho, co jsme si zatím řekli, se vytvořil následující obraz. Na počátku byl vesmír hodně horký, no ale on nebyl, zase každý se to představuje, bere to kosmické vejce doslova, že ten vesmír byl malý i co do rozměru, ale to není pravda. Ono je to tak, že u uzavřeného modelu vesmíru toto platí. Ten by ovšem časem zkolaboval. Ale pokud by vesmír byl nekonečný v prostoru, tak by byl nekonečný vždycky, když se rozpíná, i toho úplného, i od toho úplného počátečního okamžiku. Takže ten velký třesk, Big Bang, bychom si měli pro takový případ představovat, že proběhl najednou v celém nekonečném prostoru. Což je divná představa. V případě, že by byl zakřiven negativně, tak také, protože by byl nekonečný. A tohle to je dost těžko pochopitelné. Jinak ten obrázek jistě všichni znáte. Krátkou dobu po tom velkém třesku, asi 370 tisíc let, se oddělilo reliktní záření, za chvilku si ukážeme, aspoň principiálně.
jeho tedy význam. A vesmír začal být průhledný pro záření a vytvořily se hvězdy, galaxie a začal být podobný stavu, jaký známe. Jsme tedy v 60. letech a do té doby, čili 20. století, a do té doby byl znám jenom jeden jev, rudý posuv světla galaxií, který se tedy vykládal v této době už víceméně převážně jako posuv způsobený expanzí. Já nechci říkat přímo doplerovský posuv, on teda doplerovský a kosmologicky rudý posuv je něco trošinku malinko jiného, ale vlastně důsledek je stejný. V našem prostoru ty galaxie jakoby se vzdalovaly od sebe, to znamená i od nás. Čím jsou vzdálenější, tím ten rudý posuv konkrétní čáry je větší. Hubbleův diagram znázorňuje galaxie a jejich posuv, tady vyjádřený jako rychlost vzdalování, ale mohlo by tu být Z, což je delta lambda ku lambda, že jo? Rozdíl vlnových délek ku jejich základní laboratorní vlnové délce, na vzdálenosti galaxii od nás, megaparsecích. Tady je vidět, že je to nepříliš dobře vykreslená závislost, ale to je proto, že jsou to jenom malé vzdálenosti. Pro galaxie ve velkých vzdálenostech už by se nám kupily na té přímce. A u hodně velkých vzdáleností blízko horizontu se ta křivka potom, ta přímka mění v křivku, zakřivuje se. Tohle to jsem dal proto, to je z článku Lineviewera Tamary Davis, že je tu nějakým způsobem znázorňovány, jsou tu znázorňovány dráhy světelných paprsků, které nás nakonec dostihnou. Nejdřív se rozbíhají, jak se vesmír rozpíná, potom se zase začnou přibližovat a z různých směrů dorazí k nám, k pozorovateli. Já to tu mám proto, že v naší kosmologické sekci byli vždycky chytří lidé, i když ne třeba všichni, a takovýhle diagram kreslíval v těch prvních, prosím? Kdo nebyl chytrý? Nebudu říkat. Ale tento člověk, který ten diagram kreslil, se jmenoval Václav Šuster, byl československý farář z Votic, měl titul teologie magister, a on tomu říkal centrální kosmologický diagram. Ale přesně v tom duchu, jak je to nakresleno zde. Taková bublina, která potom nakonec se spojí v místě toho pozorovatele. On byl v době, kdy do té sekce začal chodit už dosti starý pán. Myslím, že zemřel ve věku 86 let, ale já na něj moc rád vzpomínám. Druhým jevem můžeme si taky nazvat, že probíráme tři nebo čtyři pilíře současné kosmologie. Zpočátku to byly jenom jevy, že když ty jevy existují, tak by měly být podporou pro velký třesk nebo pro teorie velkého třesku. Ale dnes přinášejí detailnější informace. I změřením, ten Hubbleův diagram, dneska jsou měření Hubbleovy konstanty, pravda je, že všechny měření neschodují. Sice jedna metoda dává přesnost, dejme tomu, udávanou 1 až 2 km za sekundu, ale jiná metoda už to o několik kilometrů za sekundu na megaparsek změní, takže není tam úplná schoda. Nicméně je to mnohem lepší než v době, kdy Sandage a Taman se hádali s okulérem a s jinými kosmology a jedni měli hodnotu 50 a druzí měli hodnotu 100 km za sekundu na megaparsek. Dneska jsou ty rozptyly mnohem menší.
I když mluvit přímo o éře precizní kosmologie z měření Hubbleovy konstanty se asi nedá. Takže druhý jev, který byl objeven v roce 1964 Penziasem a Wilsonem, publikován myslím v roce 1965, je existence reliktního záření, což je záření, jak jsme viděli na tom předchozím diagramu, z různých míst, která přeci jenom neměla všechna úplně stejnou teplotu. Ovšem ty diference teploty jsou velice malé, 10 na minus 5 Kelvína, čili se to hrozně obtížně měří a byly zatím vypuštěny tři družice, WMAP, nejdřív Kobe, WMAP a družice Planck, které postupně se zvětšující přesností měří charakteristiky toho reliktního záření. Velikosti těch jednotlivých skvrn můžeme vyjádřit v závislosti na třeba úhlové velikosti, čili počet těch fluktuací v závislosti na úhlové velikosti nám udává takovýto graf, říká se mu výkonové spektrum reliktního záření, a z polohy toho píku, který je velký asi jeden stupeň, tady máme úhlovou škálu nahoře, tady máme rozvoj do multipolových momentů, což je matematická záležitost, tak se dá určit, jestli vesmír je zakřivený v prostoru nebo ne. Na to není ale vždycky potřeba snímek z družice, nemusíme studovat celou oblohu, stačí část. A první takový velice významný výsledek přinesl experiment Boomerang, což byl balón, který vlastně obíhal ve stratosféře kolem jižního pólu. Ten záběr toho balónu plněného z pozadí sopky Erebus asi znáte. A tady je princip, když víme, jak by ty skvrny, takhle, ta skvrna představuje v zásadě jednu oblast vesmíru starou 370 tisíc let. Ty oblasti je jich mnoho, tak se od sebe trochu liší svou teplotou, ale v zásadě je to obraz jakoby kulovité oblasti. A když víme, jak v té době ve stáří 370 tisíc let byl vesmír velký, a jak by ta oblast, nebo celá ta plocha toho reliktního záření, jak je od nás vzdálená, to musíme vědět, ono to není tak jednoduché všechno, tak když tohle víme, tak můžeme porovnat střední hodnotu velikosti toho pucku s teorií. A vychází, a s velice velkou přesností, že teoretická velikost a pozorovaná velikost se prakticky jsou totožné a pro případ, že vesmír není prostorově zakřiven. Pokud by byl zakřiven tedy záporným způsobem nebo kladným, potom budou ty skvrny v reálu jinak velké, než je teorie pro rovný prostor, a byl by to důkaz zakřivení, prostorového zakřivení vesmíru. Čili tohleto je ještě silnější argument, než jsou úvahy o supernovách, proto, že vesmír tedy má nějakou hustotu, která není dostatečná pro nějaké zakřivení, a protože se tam předpokládá kosmologická konstanta, tak její nenulová hodnota, tak z toho vyplývá, že ten vesmír nemá dost hmoty k uzavření a že bude trvale expandovat, že je otevřený. Třetí jev, který říká něco o vesmíru v počátečním stavu, je syntéza prvků, takzvaná primordiální nukleosyntéza. A já jsem výsledky vlastně už říkal, nic nebylo vyvráceno, potvrzuje se, že jenom vodík, těžký vodík, tedy deutérium, helium 3 a helium 4 a částečně část litia vznikly při velkém třesku.
Zbytek prvků vznikl ve hvězdách. A pochopitelně, pokud tady jsme a jsme tvořeni vápníkem, hořtíkem, uhlíkem hlavně, no tak je jasné, že musí existovat mechanismus nebo mechanismy, které ty prvky dokázaly z nitra hvězd, zřejmě po jejich zániku, dostat do mezihvězdné hmoty a obohatit ji o sebe. Tak. Je tu parametr, že záleží na hustotě baryonů proti fotonům v těch prvních několika, dejme tomu, 180 sekundách. Každý ví, že existuje Weinbergova knížka první 3 minuty a to je právě ohraničení doby, kdy té primordiální nukleosyntéze mohlo docházet. My známe naměřené koncentrace respektive my známe teoretické koncentrace v závislosti na hustotě těch baryonů vůči fotonům nebo fotonů vůči baryonům a jenom tady v této oblasti je to takové, že naše představy teoretické ty křivky se blíží nebo přímo protínají s naměřenými koncentracemi těch prvků. Takže to je argument pro to, že víme, kolik bylo baryonů na počátku vesmíru, hned po velkém třesku. A díky tomu takové ty, kolik je, že existuje i temná hmota baryonová a také hmota nebaryonová, tak tyto údaje si nikdo nevycucal z prstu, ale jsou výsledkem těchto simulací. No a dneska existuje ještě čtvrtý pilíř kosmologie a to je statistika galaxií. Tohle to není přímo možná statistický obrázek, z kterého by se ta statistika dělala, je to, ale pro dokreslení je vhodný, je to jižní Hubbleovo hluboké pole, kde v souhvězdí snad Fornax. A obrázek, který tady občas o něm diskutujeme, pravda je, že všechno, co jsem říkal, bylo víceméně podporováno nebo bylo srovnáváno s teorií vývoje vesmíru, která byla založena na obecné teorii relativity. Já jsem tady další. Ale vlastně všechno jsem říkal, co tu mám. Ono se ovšem dá teda taky říct, že taková ta základní vzoreček pro metriku v prostoročase toho vesmíru, že se dá zkonstruovat za předpokladu takzvaného kosmologického principu, který říká asi, že vesmír je ve všech místech víceméně stejný. A když se to rozebere dál, tak to znamená, že je homogenní a v každém místě také izotropní. A když tyhle předpoklady zesyntetizujeme, tak můžeme vytvořit vzorec pro metriku úplně bez vazby na obecnou teorii relativity. No já to tady napíšu, protože ten vzorec je důležitý a v zásadě jsme tady mluvili o některých jeho autorech, protože postupně se k tomu dopracovali různí lidé, tak ono se tomu říká teda zkráceně Friedmanova, Lemaitreova, Robertsonova a Volkerova metrika. Slibuju, že dalšími rovnicemi už nebudu tady otravovat. A je to něco jako Pythagorova věta. Má to stejný význam v tom prostoru čase jako Pythagorova věta pro měření třeba na stole. Tak, vzdálenost dvou.
událostí, protože jsme v prostoročase, se dá vyjádřit za těch podmínek nebo za předpokladů platnosti toho kosmologického principu minus C na druhou, DT na druhou, plus, a já budu pokračovat tady, teď tam přijde prostorová část, R na druhou T, čili to je nějaká funkce času, předem neznámá, kterou musíme určit z pozorování. A pak je tu ještě jeden parametr. Předpokládáme, že tam máme sférické souřadnice theta a phi. Sinus na druhou theta d phi na druhou. Uzavřít závorku. Tak. Je tu ještě jeden parametr, a to je to káčko, které nabývá hodnoty 1, 0 nebo minus 1. A to vlastně představuje parametr křivosti toho prostoročasu. Takže taky ještě jedna věc je důležitá. V obecné teorii relativity vkládání hmoty je prostoročas zakřiven. Prostoročas vždycky, ale to neznamená, že vždycky musí být zakřivený prostor. Ta prostorová část může mít euklidovský charakter, i když celý prostoročas zakřivený je. Tak. A ještě jsem neřekl, ale tak to řeknu teď, že kromě kosmologického principu, ono se ta symetrie jaksi posuzuje podle počtu možných posunutí, kdy se metrika nezmění, a takovému posunutí se říká Killingův vektor. A pokud to máme jenom v prostoru symetrické a vesmír celý se vyvíjí, tak pochopitelně tu není symetrie vůči času. Když to u konkurenční teorie Hoyla, Bondyho a dalších vlastně byla symetrie i vůči časovému průběhu, ten vesmír byl v každém čase stejný, a to znamená, že to řešení má víc těch Killingových vektorů, a proto je teoreticky velice jaksi lákavé. To nebylo jenom... No a zajímavý je postoj třeba marxistů k těm oběma teoriím. Marxisti měli problém, protože v případě velkého třesku a toho gamovského pohledu, gamoběru, tak jim vadilo počátek času. Soudruzi, to není možné, přeci hmota je nekonečně nou dobu existující v čase, a elektron je stejně věčný a nevyčerpatelný jako atom. Že jo, to napsal snad Lenin dokonce. A tady najednou byl počátek času. No tak to jim vadilo, takže pochopitelně relativisti to měli špatné, ale dalo by se čekat, že se přikloní k té druhé hypotéze, k té konkurenční, toho stacionárního vesmíru, a tam zase vadilo, že ta hmota vzniká. Takže ta byla zavržená taky, a tím byla zavržená celá kosmologie. To pochopitelně padlo v určitou dobu, ale biologie byla postižená víc, ale ta fyzika taky. I tam přicházeli lidé o život. Takže vysvětlení. Dnes nám, já se ještě jednou omlouvám tady za zrušení toho městečka nebo té stavbičky. Dnes ty jednotlivé jevy nenesou informaci jenom kvalitativní, že by podporovali ten velký třesk nebo rozpínající se vesmír. A já bych řekl spíš tohle, že nevní to dílo jednoho člověka, ale dá se říct, že objev, že vesmír se s časem vyvíjí, je jeden z největších objevů přírodovědy vůbec, a ve 20. století tomu může zřejmě konkurovat jenom objev struktur v DNA a způsob, jak ta informace genetická se šíří. Takže pomocí supernov bylo zjištěno
nebo potvrzeno rozpínání vesmíru, které je zrychlené. Ze měření experimentů podobných tomu boomerangu bylo zjištěno, že vesmír je víceméně téměř přesně rovný. To flat, ono se říká plochý, ale já talíř je plochý, kobliha není. Tohle to je ploché, ale ono to jako může být plochý vesmír, jo? Když má tři dimenze. Člověk má představu dvourozměrnosti. Pro mě je plochá i plocha, která není rovná. Nějak intuitivně. Takže tady to možná je dobře kritizováno profesorem Horákem, že se spíš má říkat rovný ten vesmír nebo ten, ta varieta. No a další, co tady, ta výsledky nukleosyntézy tady přímo nejsou zahrnutý, ale statistika galaxií dává pohled zase úplně jiným směrem. A oni se opravdu, tedy já, abych byl přesnější a nebyl kritizován tady zevnitř, tak řeknu, že za předpoklady jdu, že platí ve vesmíru obecná teorie relativity a že platí Friedmanova rovnice, tak jsou ta měření ve velice dobrém souladu. I když, a o tom se nebudu zmiňovat, oni byli samozřejmě nějaké věci problematické, jako problém horizontu a problém toho, že v zásadě to reliktní záření z obou stran oblohy, které spolu nemohly souviset, mají stejnou teplotu. I když jsou tam malinké ty fluktuace 10 na minus 5 kelvinu, ale v zásadě jsou pořád 2,3 stupně. A ono je to zřejmě proto, že proběhla inflační fáze brzy po tom velkém přesku, kdy se tyhle ty věci, ten vesmír se promíchal v daleko větším měřítku, než se nám původně zdálo. No a spějeme k završení. Já jsem si říkal, že to může trvat hodinu a déle ne. Zná někdo toho to? Může? Irving Ezra Segal, výborný relativista, který ke konci své vědecké dráhy vytvořil ovšem dosti možná pro většinu lidí těžko přijatelnou teorii, kdy on vlastně postavil kosmologii na zcela jiný základ. On totiž přebudoval speciální relativitu a řekl, že tím základním, jak to je v relativitě, to vlastně víme. Ve speciální relativitě je prostoročas plochý, tedy rovný, a euklidovský. On řekl, že tou základní je povrch nad koule, jestli to říkám dobře, a rudý posuv je přímo úměrný vzdálenosti, nebo ne přímo úměrný, ale vzorečkem, kterou světlo muselo potom za křivém povrchu projít, až se dostalo k pozorovateli. Ano, je to... Je to chronogeometrická kosmologie, která se někdy značí zkratkou CC. On o tom napsal takovouhle knihu, vnitřek mám elektronicky, ale stačí nám obálka. A pro rudý posuv v jeho modelu Segalově, tam je tangens, tangens na druhou, T lomeno dvěma R. R je poloměr té koule, T je doba, za kterou ten foton doletí od zdroje až k pozorovateli. Tahle věc se dá ovšem testovat vědecky a různými způsoby. A jeden z těch způsobů je měření povrchové jasnosti galaxií,
která by se pro vzdálené galaxie měnila jiným způsobem než v teorii expandujícího vesmíru. Ta povrchová jasnost se řekne surface brightness. No a tenhle ten model zaujal zakladatele naší sekce, inženýra Jaroslava Součka. Bohužel nemám žádnou jeho fotografii, ale on se v době středoškolských studií zajímal o vícerozměrnou geometrii a připadalo mu, že tohleto je naplněním jeho vizí a postupně vypracoval 5 vědeckých prací, které vyšly v časopise Astrophysics and Space Science. A já je tu mám, takže název jenom zdánlivá super světelná záhraně super světelné rychlosti způsobené zakřivením prostoru. Já to tady budu číst tady. Galaxie, no jak to snad nemá smysl, zase zakřivení prostoru tam hraje roli. Jejich prostě 5 vyšly v roce 1984 až 89. Takových koryfejů, kteří popírají velký třesk, je více a je to z různých směrů. Každý má svou teorii a snaží se ty obtížně, nebo věci, které nukleosyntézu většinou možná ani neřešejí, ale dejme tomu reliktní záření, tak na to jsou různý názory, že to je záření rozptýlené prachem, ale už se tam těžko obhajuje to, že má neustále plankovský průběh. A co už se tam těžko obhajuje vůbec, je to, že se dneska ví, že ve větších vzdálenostech pro rudý posuv Z je teplota reliktního záření rovna T0 krát 1 plus Z. Toto je vzoreček, který vychází z teorie velkého třesku a znamená, že máme-li teplotu reliktního záření 2,7, tak máme-li galaxii, která má Z rovno 1, tak bude tam teplota reliktního záření dvakrát větší a bude to něco přes 5 stupňů. A tohle se opravdu pozoruje, samozřejmě ne běžně, ale existuje, dejme tomu, 10-15 článků, kde pro různé vzdálené galaxie ty teploty byly určeny. Takže tohle je například věc, kterou ti kritici velkého třesku těžko mohou vysvětlit svým způsobem. Nicméně nějaké způsoby mají. A mezi takové koryfeje těch statických vesmíru proti velkému třesku patří tady doktor Lerner, který byl účastníkem kosmologické konference předminulý týden. A potom, pánové, ono jich mnoho, ale 4 nejvýznačnější. Pánové Marmet, Kirain, možná, že to je výběrový efekt, a že mě ta příjmení se snadněji zapamatovala. A potom Aladar Stolmar. Každý z nich má jiný důvod. A samozřejmě jsou jiní. Každý z nich má jiný důvod, proč, jak se stavět tomu problému, jak vzniká rudý posuv. Někteří říkají, že to je unaveným světlem, že existuje nějaký proces, kterým světlo přichází cestou k nám o energii. Tohle to je myšlenka poměrně prostá a i někteří bývalí členové nebo příznivci sekce ji měli. Například doktor Bohuslav Novotný nebo inženýr Došek. Ale oni taky nedomysleli všechno. Třeba tu teorii unaveného světla propagoval nebo s ní první přišel Zwicky. Člověk, který první objevil temnou hmotu, že by měla existovat. A mimochodem také měl českou maminku, podobně jako Friedman. Takže ta myšlenka se nese dál a dál a jsou proti ní tedy možné námitky, ale jiní mají zase jiné
jiné mechanismy, jak ten rudý posuv vzniká. Comptonovým efektem, u tohohle ani nevím. A mě osobně v literatuře, nejsem tedy až takový žádný znalec, no, řekl bych dvě věci, tohleto. Když jsem se to připravoval, tak jsem se obrátil mimo jiné také na práci Modely vesmíru, která vyšla v pracích Hvězdárny a planetária v Brně, kterou napsal Jiří Zlatuška, jestli náhodou ho neznáte. Ten byl mládí kosmologem. Pak se na to vykašlal, věnoval se akademické dráze a nakonec se dal na politiku. Ona, ta jeho práce přepracovaná, vyšla v kapitolách z astronomie, no, prosím, trošku, prosím, ne. Tak to je jedna věc. A druhá věc, že ten doktor Marmet, on tedy je potomkem, zřejmě je to potomek otce stejného příjmení. A nikdy, já jsem totiž nikde neviděl a scháněl jsem a počil jsem si jednou už jako mladý hoch knihu, která se jmenovala od Haltona Arpa The Redshift Controversy. Říkal, tam to všechno bude o tom rudém posuvu. Ty možnosti, který kdo uvažuje. Nebylo. Halton Arp je kritik toho velkého třesku do určité míry a tvrdí, že některé dvojice kvasarů, že tam vzniká aspoň u části těch pozorovaných objektů rudý posuv asi nějak jinak, ale tohle to tam nebylo. Ale v archivu letos v lednu 18.01, to začíná číslo tohohle toho článku, on byl tedy publikován takový přehledný článek, který obsahuje všechna i autorem zjištěná v literatuře, byť i ne nereálná třeba fyzikálně důvody nebo mechanizmy rudového posuvu. Jmenuje se to The Interpretation of Spectral Redshift in Astrophysics, A Survey of Redshift Mechanisms. Tak to si tady taky můžete. No a tak doktor Lerner má teorii založenou na kosmologii Hanse Alfvéna, který ovšem tady je silná těžká váha, protože má taky Nobelovu cenu a vychází to z teorie plazmatu. Tento pán je generální ředitel jakési firmy, která se zabývá plazmatem. Napsal tuhle knihu. Velký třesk nikdy, já to posunu, jo, ať si to můžou. Velký třesk nikdy nenastal. A jdeme do finiše, právě abych to nevyznělo, že tady, já je nepropaguji tyhle ty lidi, já se k ním osobně stavím kriticky, myslím si, že nemají pravdu, hlasoval bych pro teorii velkého třesku. Ale pokud chcete v literatuře najít konkrétní námitky vůči těm představám o jiných mechanismech, tak budete docela zklamáním, protože málo kdo kritizuje druhého leda v nějakých konkrétních tvrzeních, ale většinou ne takhle globálně, že by celé jeho koncepci se snažil nějak napadat nebo jí jak si pochybnit. Ale existuje kosmolog Ned Wright. Teď jsem si nenapsal internetovou adresu, ale je to UCLA. University of California, Los Angeles zřejmě. A tam byste našli články nebo stránky chyby v knize, která velký třesk nikdy nenastal, chyby v chronometrické kosmologii, rozebírá jednotlivé veličiny a porovnání těch vztahů mezi teorií velkého třesku a jejich chyby v kosmologii unaveného světla a chyby v steady state nebo quasi steady state modelu.
Takže kdo by chtěl se tím nějak zabývat, doporučuji mu, ať si přečte i tyto kritické stránky a teprve potom, ať soudí. Já vám děkuji za pozornost. Že sovětský fyzik jako Vzorovič prohlásil, že teorie velkého třesku je tak zajištěná, že se měl být jako sluce. Ano. Já jsem to chtěl tady taky říct, ale nemohl jsem zjistit, kdo to řekl. Vzorovič. Takže ano, obecný konsenzus kosmologů je, že ta teorie velkého třesku v těch základních rysech je správná. Možná, že nějaké konkrétní numerické hodnoty se budou muset opravit, ale je to pravda, je obecně přijímaná a zcela nějaké opravdu vážné námitky, já si myslím, jen proti ní nejsou. Samozřejmě je fůra problémů, že se neví, co je temná hmota, co je temná energie, tak ano, ale to není nic proti koncepci toho vesmíru, který vznikl, postupně se vyvíjí a vlastně jednou také zanikne. A to, že nevíme jak, tak to je jaksi impulzem k dalšímu bádání. Máš někdo nějaký krátký dotaz? Já se omlouvám, jestli jsem doktoru Maršákovi trochu tady nevystřílel to, co chce říkat příště. No, tak nevystřílel, já ještě budu střílet něco potom. Snad něco zbude. Jenom ke konečnosti časové konečnosti vesmíru, to vlastně porušuje základní princip filozofický už dávno ex nihilo nihil. Nic nevzniká, prostě z ničeho. Takhle. Latinské přísloví, které říká, že z ničeho nevzniká něco. Čili když je konečný v čase, tak to znamená, že musel vzniknout vlastně z ničeho. No, protože mě to osobně nepobouřuje. Já teda mluvil o marxistech, ale ty ven čert, dneska marxisty, ale tenhle ten problém tam prostě zůstává. Konečnost no, v čase prostě ano, porušuje takže, to pravidlo. A všechny vlastně zákony zachování, i když Michal tady, profesor Křížek, jsme vedli takovou diskusi o zákonech zachování, o některé ty zákony zachování, jak si... Michale, můžu to říct? Že si je popřel, zákon zachování energie například, i když vlastně zákon zachování energie, Wolfgang Pauli, na základě něho přišel k tomu, při beta rozpadu, že tam existuje neutrino. Čili jestli se máme těchto základních principů vzdát. A ještě jedna věc jsem chtěl říct. Profesor Tegmark, to známá jeho kniha Matematický vesmír, když to je takové filozofování, ten na základě dat, která jsou nyní k dispozici, prohlašuje, že vesmír je nekonečný. V čase i prostoru a četl jsem, že k objevu z roku 2014 od doktora Grigara díl G, on říká, vesmír je jednoznačně nekonečný. On myslel, ale v prostorovým měřítku. Konečnej, jo? Jako veškerý práce Einsteinovy mají sféru S3, jo? Takže pobírá Einsteina. Čili to je jeden takový problém, který bychom tady mohli na kosmologické sekci detailně řešit. Já bych dodal ještě něco. A ještě jenom, jestli můžu dodat, mluvil jsi o Hubbleově zákoně a to jsem také vedl tady s profesorem Křížkem takovou diskusi. V rovná se H krát L, kde L je vzdálenost, V je rychlost, H je Hubbleova konstanta. Tak při určité vzdálenosti ta rychlost by musela být větší než rychlost světla. Čili je tam nějaká, musí být u toho Hubbleova zákona nějaká relativistická korekce. Ano. Existuje relativistická korekce? No, jistě. Dobře. Jistě. Tak tohle to, jestli by taky jsme někdy nemohli... Já jsem neřekl jednu věc, kterou jsem chtěl říct, a bylo to, je toho poměrně hodně, že nejenom Zwicky, ale on sám Hubble nebyl nijak moc přesvědčený o tom, že ten rudý posud, že jde o skutečný pohyb těch galaxií. On byl latentně asi přesvědčen, že ten mechanismus je jiný. A u řady našich
i ne cizích významných fyziků se tohleto dá vysledovat taky. Například se o té možnosti zmiňuje profesor Kopal v jedné své knize. A když se ptali doktora Grigara na jeho názor na tuto věc, tak on napsal, že profesor Kopal se zabýval dvojhvězdami a v kosmologii vědecky nepracoval. Že ten jeho názor se nedá brát vědecky jako plně odůvodněný. Ale já jsem viděl podobný postoj i třeba ve článku jiného významného fyzika Ivana Šolce. Takže ono v té době, a to bylo všechno, i ta Kopalova knížka už byla dávno napsaná poměrně, a bylo to v dost staré době, do roku třeba 60 byl ten Šolc, myslím. Takže ona, ten konzervatismus je velký a přivyknout tomu, že by ten vesmír opravdu měl časový počátek, tak je těžké. Já jsem se chtěl zeptat, důležitým faktorem jsou pozorování. Chybí mě od 17. srpna 2017, to je poslední detekce gravitačních vln ze srážky dvouneutronových hvězd, chybí mě nějaká další pozorování. Víte, proč se tomu tak děje? Jsou nějaké rekonstrukce na těch zařízeních Ligověrgo? Nevím, nejsem. Ta problém je docela dlouhá. No. Ale oni jsou minimálně vždycky několik měsíců a možná i přes rok, že jo, jim to trvá, čili, ale nevím o tom. Nebo mají tolik pozorování, že bude stačit? Ono by se, v případě, že by nějaká detekce byla, tak by se okamžitě to objevilo. Ještě bych řekl jednu věc, že nevěřte novinářům, když je nějaký nesoulad a zdá se někomu z vědců, že něco nesouhlasí, tak novináři napíšou teorie velkého třesku vyvrácena. Krásně. To je poslední dotaz. Tak to jsem rád, že poslední. Já bych měl asi 1000 dotazů. Já se obávám, jestli jsem ten správnej na to odpovídání. Jenom jeden jedinej. Když teda tady hovoříme o tom gravitačních vlnách, otázka je, co se vlní. A nemůže být odpověď, že éter, nějaký éter teda ne jako lešení, tak jak je to ve speciální teorii, ale éter jako éter. No ale pokud ten prostor čas se vlní, tak tím se to vysvětlí. Prostor je co? Prostor je hmotný objekt, že se může vlnit? Prostor je relace mezi věcma, nejsou-li věci, není žádný prostor ani čas. Já si dovolím říct svůj názor, ale jak je psáno ve Třech mušketýrech, když se ptali D'Artagnana, co soudí v nějaké záležitosti Aramisovy téze. A jestli víte, co tam bylo, no tam bylo, že kněží nižšího svěcení žehnají třemi prsty. Koliká, pane Korek? Že jáhnové a podjáhnové žehnají kropenkou, která představuje neomezený počet prstů a kněží snad třemi a zase nějaký jiný. Je v tom asi rozdíl. A k tomu se měl D'Artagnan vyjádřit. A D'Artagnan to vzal konicky a řekl, vojákův názor zde asi nemá valné ceny. Ale přeci jenom, v zásadě si můžeme představovat i to, že tou scénou, kde se jaksi má popisovat dění fyzikální, tak v relativitě, tak dejme tomu ve speciální relativitě, je to Minkovskýho prostor, který je neovlivněn. V obecní relativitě je to vlastně Riemannův prostor, který je ovlivněn tou hmotou, a třeba v kvantové mechanice ta je taky konstruovaná tak, že prostor a čas jsou proměnný a na tomto poli se dějou nějaké změny něčeho, čemu se říká vlnová funkce, a pak to se usuzuje na pravděpodobnosti jenom. Ale jestli tím prostorem, nemyslím, ne, prostor to je špatný, tím tou arénou,
původně není něco jiného, jiné veličiny, a ten prostor a čas se může v určitým, nikoli v okamžiku časovým, ale v určitý konfiguraci parametrů jakoby zhmotnit nebo vyloupnout z toho a vzniknout. A pak by kolega Maršák měl odpověď na otázku, že něco existovalo i předtím. A teď je otázka, co je hmota, jo? Ale jak bych to testoval, ten prostoročas, když by to bylo i bez věcí prostoročas? Já bych tam stejně musel nějakou věc měřit, můžu jen pomocí nějakých přístrojů, takže... A to by prostoročas nebyl, ten jako v té představě naprosto mlhavý, je, že ten prostoročas se narodí v určitých... Ale pan kolega měl správný dotaz, já s tím souhlasím, co jsou vlastně gravitační vlny. Jedna teorie říká, je to vlnění prostoročasu, a další teorie říká, je to vlnění gravitačního pole. A gravitační pole je skutečně fyzikální objekt, ale prostoročas není žádná věc, žádný fyzikální objekt, kdy nemá energii, nemá tyhle vlastnosti. Podívej, kolem Slunce je absolutní vákuum, jo? A přesto je tam zakřivený prostor a dá se to zjistit tak, že se ti tam fotony ohybají. Prostě není, jako, ty se ptáš, no, ale tohle je euklidovský prostor a tohle má taky euklidovskou metriku, ale je to prostě jiný. Ale to děláš s věcma, tohle. No tohle dělám s věcma, můžu si to matematicky popsat. Absolutní vákuum, neexistuje absolutní vákuum, ne, existuje kvantový pole, že jo, který takhle fluktuje prudce, a dokonce Casimirův efekt, když se tam dají dvě kovové desky, tak se to dokonce svakne, čili žádný absolutní vákuum, vždycky je tam hmotný, ale prostor čas... Myslíme si, že tam v okolí Slunce, myslíme si, že tam je jako... Znamená, kdybych odstranil prostě všechny hmotný, tak zůstane prostor čas, ale... To je jenom to zakřivení, to je jenom z důvodu matematického, že... Ne, tam pošleš fotona, on se ti ohne. Prostě takhle se to... No ale idea té obecné relativity je, že se zjistilo, že gravitační pole a zakřivení prostoru času jsou totožné věci. Přesně tak. Gravitační pole rovná se prostor. Zjednodušeně. Jsme se shodli s tím. Tak děkujeme. Jsou fyzikální objekty, které mají intenzitu, mají tak dále, prostoruča žádné vlastnosti nemá. To je totální smysl.